Asi to největší, co se dá v Pierre Činče rozumně uletět, je stofaj pohřebeni. Ten totiž zatáčí, takže když se na konci zaletí trochu do hor, tak to akorát hodí fajtruhely. Zkrátit to nejde, protože to už by na faj nevyšlo. Podmínky jsou bohužel ještě slabší než včera. Je hodně vysoké. Opět startuje až chvíli po našem A týmu. Přijde mi lepší ze startu hned pořádně vytočit a smažit to vrchem, než se plahočit nízko nad zemí. Ale dnes se mi to nedaří. Nacházím jen jedničkové stoupáky a nedotáčím základny. A kdo jiný? Pak se to konečně trochu rozchodí a teprve u bugy doháním Enza s Davidem. Místo, kam potřebujeme letět, je bohužel celé zastíněné. Ale tak jestli budeme točit všechny půlky, tak to životě nestihneme. Enzo to obrací. Já s Davidem se vyškrábeme z podlahy, když se to konečně rozsvítí. Tak dneska nemám malý cíle, nakreslili jsme to na kilofaj, což se tady dá uletět po hřebeni, protože ten hřeben vlastně vede do zatáčky, takže se dá letět podél něj a vlastně když to pak zapaří hodně do hor, tak by to mělo udělat fajku. Ale podmínky jsou dneska ještě slabší než včera. Včera jsem v podstatě točil akorát trojkový stoupáky, dneska se kolikrát tady zlobím s jedničkama. Teď jsem se zachránil z podlahy, už jsem myslím, že to vypadalo beznaděje, všechno bylo zastíněné, nikde nic netočil. Proletěli závodníci okolo, ty někde ve vesích a nic taky pořádného mi neukázali. Nakonec jsme se zvedli z podlahy s Davem. Dave se drží celou dobu kousek nade mnou, mně se nedaří poslední dobu dotáčet základny, teď jsem teda jednu dotočil, ale předtím asi 4 ne. Takže to bude taky příčina těch komplikací, ale jsem 3 hodiny ve vzduchu, zpátky to je ještě šíleně daleko a myslím, že tak zhruba v 5 končí den, teď je 2:30, takže to nevypadá, že by se to dalo stihnout, že zpátky to poletí tak určitě 3 hodiny no ale aspoň jsem to zkusil, no, tak dotlačím to zpátky, kam to půjde a uvidíme. Já pak pokračuji v původním plánu. Rameno natahuji akorát do vinglu faj výseče a letím zpátky. Ale bohužel mi začíná docházet, že den skončil. Vysoká kople všechno zastínila a poslední jedničkový stoupák nad smradlavou čističkou mě dostává jen do 2000. Když na mě nad Blugou začne pršet, tak to pokládám na místní hřiště, kde se ke mně hned seběhne 20 dětí. Dnes na tuhle tráť nebyly podmínky. Předpověď počasí tu není moc spolehlivá a těžko se odhaduje, jestli se to odpoledne rozchodí, nebo naopak začne pršet. Ale i tak jsem rád, že jsem to zkusil.